Krásné, pěkné odpoledne vám všem tady v sále, hlavně a především vám, milé děti. Dovolte mi, abych vás zase po roce přivítal na premiéře další pohádky, kterou si pro vás připravili křemílci. Letos to bude pohádka o princi Kvakošovi. Křemílci mají svůj původ nebo začátek v troubské farnosti a tak zvlášť rád dnes vítám našeho pana faráře otce Františka Koutného, který se na nás přišel taky podívat. Tak a jestli si vy, kteří jste tady byli loni na Popelce, vzpomínáte, tak jste se něco nového dozvěděli. A dneska máme pro vás taky překvapení a dokonce dvě. Můžu vám slíbit, že až odsud budete odcházet, tak všichni, jak jste tady v sále, když budete dávat dobrý pozor, budete umět u jednu řeč navíc. To je to první překvapení. A to druhé, že uvidíte sportovní přenos, který se ještě nikdy, a to máme zjištěný, na celém světě na divadle neodehrál. Takže to je druhá veliká premiéra, kterou jsme si pro vás připravili. Tak vám všem přeji pěknou zábavu a dobře se bavte. Třeba jízdy hady, můžete mít klidně hlad.
jestli to funguje. Zvířátka, kdo z vás mluvil jako první, ať to zopakuje. To jsem zvědavá, kam se schovala. Tak, kdo ji rozuměl, ať zvedne ruku. Výborně. Takže můžeme začít znovu od začátku. Když tu dněvu v tobě stoupá víš.
Když se malé dítě narodí, svoji mámu za nos nevodí. A nečeká podraz od lidí. Císařovi šaty nevidí. Thank you.
přála. Chceš vědět, co? No tak mi to řekni, stejně by to s tebou nebylo k vydržení. Vážně to chceš vědět? Ano, ale hlavně ho nezbud, nebo nám tady začne kvárit. A musíme ještě do sousedního království, mají tam nově narozenou holku. Přála bych mu, že bude nepořádný a že bude všude nechávat špinavé ponožky. No to jsi celá ty. Myslím, že by to nebylo poprvé, co bys to někomu přála, viď? No jo, ale je kluku. Na holky mám připravené jiné další libůzky. Chceš vědět, jaké? Ne, to stačí. A vůbec, honem do práce. Tak jo, ale začni, já to ještě musím promyslet, když nemůžu ty ponožky. Já ti přeji, abys byl chytrý, vnímavý a... Já už to mám. Budeš krasavec, jakému není rovno. A zřídíš si nejlepší žabí sbor na celém světě. Zadrž! Vždyť ty mu místo praktických věcí přeji samé hlouposti. Něco praktického? Tak jo, budeš se jmenovat Kvakoš. No já snad Albi. Co pak to není praktické? Jen si to představ nás do toho sboru. Kvakošu žabí sbor. Nádhera. Raději už mlč, pokusím se to ještě nějak napravit. Milý synku. Kvakoši! Tvé trápení, které jsi sejmul ze své matky, bude mít konec. Když potkáš skutečnou lásku, takovou, co dokáže klidně i sebe obětovat. No to je nápad. No to je nápad, jak asi povede svůj úžasný žádný zbor, když přestane kvákat, doufám, že takovou lásku nenajde. Tak už nemel a pojď. Musíme k další kolebce. Doufám, že tam budeme tři, aby si mohla použít to své přání s ponožkama. To je snad i lepší než Kvakošův žabí sbor. Nemoc snadno se sudba v mysli honí. Není radno se zamotati do ní. Raději počkej, až tě lopí nápad, co se ti vyplatí. A nevěš ti nic, co se pak špatně kloní. Když si někdo pozor nedá, co si přeje a co hledá, osud ho pak leckdy nachytá. Člověk si to marně vyčítá. Štěstí samo si na vás neposedá. Kdo chce lásku, ten sám, ať si ji hledá. Zdraví taky nepřivoláš, když se sám nepostaráš. A tak makej, kámo, ať nic nepromeškáš. Když si někdo pozor nedá, co si přeje a co hledá, jak to bude dál.
Máte to v těm velkém okolí. Ahoj, moje milé kamarádky. Můžeme začít s nácvikem? Už platíme šéfe. A co nás pokřik pokoši? A, no jasně. Našemu kvákání třikrát na kvák. Vážení diváci, povšimněte si, že lidé z Kvakošova okolí neměli to štěstí jako vy. Nejenom, že vzácného hada nejedli, ale dokonce ho ani nikdy neviděli. To znamená, že nerozumí řeči zvířat. Proto ne, abyste jim to překládali, to mohu jedině já, datel, překladat. Akce. Já vím, Kvakoši, ale je to naléhavé. Na zámku čekají princové z okolních království. Přijeli na návštěvu. Kamarádky, kvákalky, kdybych vás aspoň tak mohl vzít sebou, co já tam budu dělat, když jediný, kdo mi rozumí, jste vy a tady kvámoš Blažej. Sice nevím jak, ale rozumí tomu mému kvákání. Jestli chceš, mohli bychom ti tam zakvákat. Jo, to je bezva nápad. Já si myslím, že jako kulturní vložka se naš kvákvátek nehodí. A já si myslím, že ještě můžu hrát na klavinec a na klavír, protože jsme do toho nemohli kvákat. Nakonec, proč ne? Tak pojďte, kámošky, jdeme na zámek. Princi, Kvakoši, kam je vedeš? No já to nechci vidět, já to nechci raději ani slyšet. To bude kvalamita. Jmenujete se Kvakoš, Kvadalbert a Kvakoš. Zní to dobře, ale nic z toho nebude.
a raději kvákněte se naší návštěvě. 3, 4. Kvák, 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 kvák. Dělají si z nás legraci? Já jsem to doma říkal, že je šílený nápad, jestli zrovna sem. Fú, já jsem žab opravdu štítný. Nesnáším ani jejich kváka. Odcházím a budu si stěžovat. Ale princi Kvadalberte, kvakož to taky jistě nemyslel. Kam jdete? Jsem zvyklý na trochu jiný způsob zábavy. Tohle je nuda pro mrňata, ale to se dá čekat od malého souseda, je malá zábava. Asi budu doma žalovat, když se o mě ani nikdo nepostaral. To je nadělení. Jak to budeme vysvětlovat našim sousedům? Blažeji? Tady vaše výsosti. Poslala jsem tě pro kvakoše a ne pro žáby. Ale... Už mám těch ukvákaných příšer dost! Kamarádky, tohle nebudeme poslouchat. Jo, kvačíme pryč. Kvačíme! Kamarádky, kvákalky, přece mě tu nenecháte. Kvak, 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 kvak. Kvákoši, vrač se! No tak Blaži, jdi přece pro něho! Promiňte, veličenstvo, ale myslím, že jste urazila jeho kamarádky. Jaké kamarádky? Hloupé žáby to jsou! Královno, královno, vůbec jsi nezměnila. Jsi pořád stejně hloupá jako před 18 lety. Sice už nekvákáš, ale svému synovi nechceš rozumět. Fauno, fauno, já jsem tak strašně nešťastná. Omlouvám se. Co kdybys mě zase zakvěla? Potřebuju si popovídat se svým synem. Ach jo, královno, to je marný. Nerozuměla bys mu. Podívej se na Blaže, nekváká a rozumí mu. To není v řeči, to je tady. V hrudníku? To je marný, princ potřebuje lásku, spolopatě už to říct nedokážu. Ach já nešťastná, ani tu lopatu nemám. Víte co, hoďte tam nějakou svižnou písničku, ať si to někam jde. Třeba to královně dojde v zákulisí. Blažej, neviděl jsi?
kvakoše? Také ho od rána hledám, ale obávám se, že trochu trucuje. Já vím, to ten včerejšek, moc mě to mrzí. Jenom jsem chtěla, aby měl kvakoš taky nějaké lidské přátelé a nejenom žáby. Královno, královno. No co? Řekla jsem zatím co špatně? Ach jo, já už ani nerozumím těm, co jim normálně rozumí. Rozumíte tomu? Služebná, sklenici vody. Nemůžu, mě teď schody. Tak komoří, chci vodu, komoří. No, no, snad nehoří. Právě, že hoří. Vždyť je to jasné, jak nota. Facka. Prince zachrání jedině láska. Musím sehnat té hvězdu. A co jste to chtěla, královna? Jak se hledá nevěsta? Ježko, vybač, jak mám tohle asi vědět, já nevěstu nezháním. A co vy, komoří? No já teda nejsem úplně odborník, že? Ale myslím, že snad to pohledne. Vezme se té dotyčné ruka a řekne se. Tímto ti žádám o ruku, spanila. Vezmej si mě za muže? Tak jo, a šlo by to až poždý? Jak to? To bylo jen jako, pro ukázku. Cože? Tak pro ukázku. Já ti dám, já tě vezmu hadrem. Je mu teprve 18. Mladý, nemladý. Prince potřebuje zachránit a hotovo. Jak si přejete, královno? Konečně se mi podařilo vymyslet také něco chytrého. Kvakoš bude jistě nadšený. Hned mu to půjdu oznámit. Jsem přece ze sousedního království, ale lidé jsou na tom i hůř. Nevidí, neslyší.
vůbec a přesto mohl být šťastný a veselý. Náš princ takový taky vždycky býval, ale až poslední dobou už. Vše to nebaví, ten princův poskok si pořád něco povídá s tou hloupou rozmarínou. Promiňte, ale myslím, že jen zapomněli ohlásit dámskou volenku. Dovolíte, princezno? Princezno, myslím, že už se tančit nebude. Podívejte, král na nás chce něco důležitého říci. Milé dámy, vzácní pánové, dovolila bych si vám oznámit, že princ Kvakoš se rozhodnul ucházet po roku princezny Rozmarínky. Pochopitelně, bude-li ona sama chtít. Tak moment, rozumím tomu dobře, že princezna Rozmarínka, co bydlí hned vedle, je kandidátkou na budoucí královnu a my ostatní máme je zase domů? Já nikam nejedu, já se chci taky stát královnou. Krásná si na to dost, ne? Nejlepší by bylo, aby se k tomu vyjádřil přímo princ Kvakoš. Prince se bolí v krku. Kvakva. Mě s vámi taky princi. Co jí to říká? Jak to, že mu rozumí, co je to za šaškárna? Aha, tak tohle před námi skrýváte, královno. Nic před vámi neskrývám. Sami jste slyšeli, že princ Kvakoš vyjádřil své sympatie k princezně Rozmarínce. Ano, skutečně jsme to slyšeli. Kva. Moc působivé, mohlo to znamenat cokoliv. Já ničemu nerozumím. To kvákání je místní dialekt, ale to teda není moc pěkné. Tak ať je po vašem, Adelaido. Všechny tři budete mít možnost s princem se blíže seznámit. Jen však na něm zůstane, kterou z vás si vybere. Výborně, už se nemohu dočkat. A čím začneme v našem seznamování? Jestli dovolíte, královno, vymyslel bych do zítřka program KSD. KSD? Omlouvám se, dovolil jsem si narychlo vymyslet zkratku královských seznamovacích dnů. Aha, rozumím. Tak se do toho dej a vy, milé dámy, přijměte pohostinství našeho zámku. Dobře, vysvětlím. Základem je několik kamenů. Doufám, že alespoň drahých kamenů. Ne, jedná se o hrací kameny. A dále je zapotřebí koště. To je vtipné. Já umím v ruce držet jen meč, anebo žezlo. Koště odmítám. Znamená to tedy, že se her nezúčastníš? Aha, to je trik. Kdepak to se vám nepovede,
Mě odsud nedostanete tak snadno. Vy jsem to koště. Moment. Základem hry je několik kamenů. Je potřeba je dostat co nejblíže ke středu předem vyznačeného kruhu. A to koště se takhle vezme a takhle se hned. Nechcete si to taky vyzkoušet, milé dámy? Proč ne? Má paní, mám podezření, že vás chtějí využít pouze jako levnou pracovní sílu. Jen počkej, až to vyhraji a stanu se královnou, tak to tomu Mezulánovi Blažilovi všechno vrátím i z úroky. Teď ale musím přistoupit na tu jich poťaponou hru. To už by stačilo, ne, slečno Pilná? A nám tady nevidíte podlahu. Teď si to vyzkouším zase já. To je nějaké divné koště. Ta rozmarína si jim určitě něco udělala. A vy jim v tom ještě pomáháte. Pozor na ta obvinění, Adelaido. Tak ať to vyzkouší ještě tady Laila a uvidíme. Budu mít ruce samý mozor. Co pak se to sluší pro princeznu? A co vy, princi? Kvakva, kvakva, kvakva. Tedy to jsem jak těžíc neviděl. Chlap s koštětem. Má paní, to se vážně chcete ukázat od takového ukvákaného metaře? Obávám se, že jste prince urazil. Řekl jsem, co jsem řekl a budu se třeba i být. Tak dost, tohle není žádný turnaj. Kvakoši, skloup to koště tak, jak je určeno jenom pro králi. Kerling, veličenstvo. Králík nebo Karlík. Vždyť by to mohl být i Kerling. To je zase něco jiného. Tiše. Teď mluvím já. Zkrátka a dobře. Koště dolů, meč do polby a hybaj na hřiště, nebo kde se to bude hrát. No? Že já mám zapotřebí se pořád takhle rozčilovat. Doufám, že to dobře dopadne. Podívejte se na můj prstík, mám na něj pochyč. A ten kámen, co ani není drahý, se ani nepomíjí. Okamžitě odjíždím, královno. Nenechám se kvůli princi Kakošovi doživotně zahanit. A je pryč. Princezna Léa, teda zrovna nebyla nejvhodnější kandidátkou na trůn. Ale docela by mě teďka zajímalo, co se tam teď děje. Prvního sportovního přenosu z Královského dvora. Veře, která je zahromo známá jako Kerry, našich chvílích jako Metana, se utkají v rámci KSD tyto celky. Princezna Adelaida se svým pobočníkem Richardem. A jejich soupeři budou princezna Rozmarínka a nám bude známý princ Kvakoš. Oba týmy se již pilně připravit ke svému prvnímu konkursu. A jako první se na dráze představí a vrhnou svůj kámen Adelaida a Richard. Tak to byl vcelku vydařený pokus. Kámen se zastavil nedaleko středového kruhu. A nyní se již podívejme na to, jak se vedla druhá dvojice. Rozmarínka a Kvakoš. Tady vidíme, že se jim podařilo soupeřům kámen vyrazit a svůj tedy umístřují na první pohled blíže kruhu. Ale co to? Vidíme princeznu Adelaidu, jak se jde sama přesvědčit o poloze kamenů, rozlíší se kolem. Ale co to dělá? Používá svoji znešenou nožku, aby posunula cizí kámen? To je nečestné a nesportovní. Už jsme také svědky, jak princezna Rozmarínka důrazně protestuje. Princ Kvakoš jde kameny ještě jednou přeměřit. Pozor, princi. Pozor, jde na vás s koštětem. Princi. Princ ale otočen zády a hrozbu úderu nevidí. Richard se napřahuje, to bude rána. Ale co to v poslední chvíli do ní vyslá, skáže princezna Rozmarínka a nás a tak poštěte tady
padá na její urozenou hlavu. Přednost je ukončen. Takovou ráno. Řekne mi už někdo konečně, co se tu stalo? Já jsem nechtěla, aby Erika a Prince praštil. Ale nemusíte mě brát vážně, to jsem praštěná. Ale musíte brát vážně, svou láskou a obětavostí si Prince zachránila. Konečně zavládne na zemi pořádek. Kvákat budou jen žáby a lidé. Postarám se o to, aby jim rozuměli, i když nebudou umět kvákat. Musíme je přece chránit. Pojď, maminko. Maminko! Jak ráda to slovo slyším. Ještě mi ho nikdy nikdo neřekl. Řekl, ale to bych se opakovala. Nikdy je zkrátka důležitější poslouchat srdce, než ušima. Snad se to královno do konce života naučíš. Je, tak krásně zmizela, nebo se mi to jen zdálo. Asi si budu muset odpočinout. Vezme vás ke královskému lékaři a než se vdáte, budete zase jako rybička. No jo, Blaži, dnes si mě chce princezna vzít? Asi ano, ale musím si to ještě probrat všechno v hlavě. Na to budete mít dost času. Královské seznamovací dny totiž teprve začínají. A není to zbytečné? Není. Každá zamilovaná dvojce by se měla prvně nejlépe poznat, aby pak ve stáří nemohla tvrdit, že vzít si toho druhého byl pěkně praštěný nápad. Někde tu svou kouzelnou zem pohádkovou.
děti to ví, myslí, že jsou. La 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 la. Počkáme si na naši hudbu, až za námi skočí. Teď máte jedinečný moment vypotit si celé království. Tak, my vám děkujeme za váš potlesk, za vaše nadšení, my je máme také. A než začneme děkovat, tak se vás zeptám, Mirek vám dal takový úkol na začátku, dva úkoly. A řekl vám, že se naučíte novou řeč, takže se ptám, jakou řeč jste se naučili dneska? Jo, kva, kva, mňau, mňau, no. Tak. Děcka, zvířecí řečí. Dobře, takže já vám přeji, až dneska večer půjdete domů a budete na zahradě třeba si hrát s pejskem nebo mu dávat ještě žraní na noc, tak, že mu budete rozumět, co vám vlastně říká. Takže zvířecí řečí umíte po dnešku, tak vám gratulujeme. A pak tam byla druhá otázka, jaký sport se poprvé hrál, a Mirek řekl, na celém světě v divadle. Já bych nebyl úplně takhle... To bych si nedovolil říct, ale každopádně v naší Orlovně. Poprvé v divadle se hrál nějaký sport. Nějaký ten catering, to myslím bylo, že? Jo, Blažej, prosím tě. Curling, jo. Díky, Blažej. Takže curling, to byl první sportovní utkání v našem divadle. My vám děkujeme.
A děkujeme pánům, kteří stojí tamhle vzadu a díky kterým nás aspoň trošku slyšíte, protože je vás tady opravdu hodně. A jsou to naši přátelé ze Šlapanic. A děkujeme městské části Brno Bosonohy za podporu finanční a občanskému sdružení Svornost Bosonohy za to, že tu orlovnu pravidelně rok co rok naplníme a zahřejeme, protože tady teplo opravdu velké. Takže děkujeme i těmto našim sponzorům a podporovatelům. No a děkujeme hlavně, a ti si to zaslouží, našim rodičům, kteří tu s námi byli a šatili nás a den co den během zkoušek nás podporovali. Takže děkujeme našim rodičům. Jo, a Mirek říká rodičům našich dětí, takže ještě poděkuji Mirkovi třeba taky, že? Tak, poděkuji Mirkovi, protože nám tuhle pohádku napsal společně se Šárkou, která sedí někde mezi námi, takže děkuji, Mirku. Tak, už jsme si všichni poděkovali, my vám přejeme krásný zbytek večera. Ještě všichni ne, musíme samozřejmě poděkovat obou režisérům, jak Petrovi, tak Mirkovi. Tak, děkujeme. No a pokud byste nás měli málo, tak nyní se na nás dívá určitě pár lidí na internetu, takže budeme jak v živém přenosu, tak i potom v záznamu, tak si nás můžete vygooglit. A kdo by toho měl i tak málo, tak zítra hrajeme o 20:30, ve 9:15 a o 11:30 tady pro školy. Takže kdybyste chtěli přijít s vnoučaty, s dětmi, tak klidně přijďte za námi. My vám přejeme krásný rok a za rok dáli pánbu na viděnou.